pro vás. Až budete zase dělat velkou zahradní party, nebo si jen tak pozvete domů návštěvu a pustíte se do míchání koktejlů, budete určitě uvažovat, jak ošálit děti, aby neměli pocit, že o něco přicházejí. Máme pro vás jednoduchý nápad, jak dát dětem vzhledově a chuťově na vlas stejné koktejly bez jediné slzy alkoholu. Ono vlastně nejde jen o děti. Kolikrát má člověk v létě ukrutnou chuť na mojito nebo kajpirinu, ale alkohol se mu nehodí do programu. Stačí mít výrobník sody SodaStream a některý z koktejlových syrupů. Třeba margaritu, Cuba Libre, gin, tonic, cosmopolitan nebo už zmíněné mojito a kajpirinu. Když si dáte trochu práce a sklenici patřičně rozdobíte, nepozná to na pohled ani barman. A chuť je tak věrná. Ostatně je už jen na vás, jestli si do té dobroty přidáte i trochu alkoholu. Teď mě napadá, pánové, ne, že toho budete zneužívat a podstrkovat nic netušícím dívkám na mejdanu skutečný koktejl a sami okatě usrkávat z toho nealkoholického, i když na druhé straně sex, soda stream a rock'n'roll.